Do svazu průmyslu šel jsem proto, poněvadž svaz průmyslu výrazně pomohl restrukturalizaci třineckých železáren a získávání různých evropských a českých prostředků, což je velmi důležité a podstatné v době v 90. letech, kdy se restrukturalizoval a privatizoval český a hutnický průmysl. Byl to velmi náročný krok. A vize byly asi v tom smyslu, že třinecké železárny jako jedna z mála firem si koupila v privatizaci i po privatizaci dva výzkumné ústavy. Výzkumný ústav hutnictví železa a výzkumný ústav materiálu od Vítkovic jako takových. Tak si myslím, že to byl takový morální závazek, abychom se podělili s těmi zkušenosti. No a šel jsem do Rady vlády pro vědu, výzkum a inovace. S tím, že víceméně s kolegy, s Frolíkem a dalšími jsme prosazovali a neustále prosazujeme propojení teorie s praxí a spolupráci podniku zejména průmyslových s vědou bez hranic, to znamená s vědou Akademie věd, s vědou vysokých škol, s výzkumnými ústavy, ale i s výzkumnými ústavy a s výzkumnými organizacemi. Já myslím, že se kus práce podařilo, zejména v tom, že jsme prosazovali a měli jsme několik let a máme v programovém prohlášení integrované řízení vědy v České republice a pan vicepremiér Bělobrádek na to slyšel a už nějaké kroky v tom směru organizuje.